Konnichiwa, neboli dobrý den japonsky. Já vás všechny vítám na dalším našem trend eventu, na akci, která je určená všem, kteří pořádají nebo nabízejí k pořádání své prostory nebo produkty na firemní akce nebo na akce pro naše partnery. Ještě jednou krásný a příjemný den. My jsme v City Toweru 109 metrů nad zemí ve 27. patře. Dobré odpoledne. Já jsem velmi rád, že vás můžu přivítat v nejvyšší budově České republiky, v nejvyšším patře 27. na akci Trend Event. Teď už to bude jenom o desítkách, protože my letos slavíme 10. narozeniny portálu firemníakce.cz. Takže dobrý den ještě jednou, přijměte i ode mě poděkování za to, že jste si našli svůj čas a přišli jste dneska mezi nás. Nezapomeňte, že se musíte poklonit. No tak to mě teda pán dostal. Ještě jednou slovo voucher v hodnotě 80 000 korun na manažerský program MBA. Jan Zmeko získá voucher v hodnotě 80 000. Gratulujeme vám, moc krát děkuju. Získáváte vyhlídkový let, což se vám bude hodit, určitě. Takže
Pro Martinu vyhráváte krásný japonský nůž na suši.